Během následujících 200 let se k pustoucímu hradu nikdo ze strachu nepřiblíží. Píše se rok 1840. Kníže žije bez lásky a společnost mu dělá pouze prapodivný sluha a nymfy. Ženy, které se díky krvavé lázni staly nesmrtelnými bytostmi. Drákula má ale v Londýně příbuznou. Mou sestru, osvěřilou šlechtičnu Loren. Ta se za ním vydává do Transylvánie. Její setkání s Drákulou se stává osudový. Thank you.